V úterý 24. května 2022 se uskutečnilo na dopravním hřišti v Havířově Šumbarku odpoledne dopravní výchovy. Odpoledne plné aut, jízdních kol, her pro děti a znalostí dopravních předpisů. Na akci, kterou pravidelně pořádá BESIP ve spolupráci s odbory magistrátu města, si na své přišli všichni. Děti jezdili na čem se dalo. Hráli hry, zkoušeli sezení v různých typech vozidel, stejně jako předváděli své znalosti ze základních předpisů dopravní výchovy. A konec konců sbírali za všechno body, sladkosti i další různé pozornosti. Dospělí jim u toho asistovali, dbali na jejich bezpečnost a také měli možnost ověřit si své znalosti dopravních předpisů. Bez postihů, zkušebně a s možností oprav. Prohlídky přistavených automobilů byly samozřejmostí. Odpoledne na dopravním hřišti patřilo rozhodně k zajímavým a velice vydařeným akcím.